skvěle vodní polo, kde působil v Děčíně i v Hradci Králové. Vodní polo také rozhodoval i na mezinárodní úrovni. Byl úspěšným a uznávaným trenérem. Mezi jeho svěřence patřili například Roman Eckert, Milan Brigadoj, Stata Bartušek a další. Pany Bohudínský přivedl k plavání svého syna Petra, následně pak pochopitelně i Dvoučátka, Libora Ipseda a Dominika Bohudínského. Doufám a věřím, že plavci, kteří se probojovali do velkého finále disciplíny 200 metrů prsa, tak si vzpomenou na otázky Bohudínského a podají skvělý jídlo. Pojďme si je představit. Na dráhu 1 teď míří domácí hvězda MTK Ústí a Dominik Šmejka. Na dráhu číslo 9, nejlepší polovkář České republiky, Pavel Janeček, Delfínáko. Na dráhu číslo 3, zástupce vodní stave Praha, čeká bouřivou kulisu, Martin Bejček. Dráze číslo 4, držitel rekordu velké ceny Ústína na Velze včerejších rozplavek, plavec SK Česmení Žatec, Antonín Svěcený. A na světku jeden z nejlepších prsařů České republiky posledních let, Slávia Plzeň a Honza Tutěl. Číslo 6, první ze dvou 99 na finále, plavec SK Česmení Žatec, Dominik Červenka. A na sedmičku, druhá 99, plavec Bižutery Jablonec, Eduard Trunečka. Patří plavci z Prahy, závodník SK Slavia Praha, Petr Kuk. Přátelé, to je pro krále. Memoriál jeho Vodínského je v tuhle chvíli uvolněný, protože obhájce polského prvenství Petr Martůňek letos tady Ústína na Velze plaval. Rekord velké ceny ze včerejších rozplavek. Tonda Svěcený 2:20:28. Aby se možná chvíli bránili. Švejkal by do zvuku. Švejkal by utekl. No. Pepo, jeď! Holský vítěz, Petr Martůňek, rozjížděl očekávám, že finální souboj Svěcený a Kutil to bude ještě o něco rychlejší. Takže by se mohl také Pavel Janeček, jak už jsem říkal, Pavel, vy jste České republiky na 200-400 polovní závod. Takže prsa má taky velmi solidní čel lehce ve čtvrté dráze. Tonda Svěcený 31-25, na druhém místě on zakrutil 31-59. Ráj 4 a 5. Oba vynikající plavci, to má Svěcený ze Žavce, ročník 1997. Má k dispozici pár let a týmu kariéry. On zakutil 91. To na Svěcený minulý týden splnil ostré limity na mistrovství Evropy v Dordrechtu na 50, 100 i 200 metrů prsa a teď už má zlatelný náskok na obráce. 1:06:91, to na Svěcený, on zakoutil 1:07:58, Pavel Janeček v tuhle chvíli už hladce ztrácí, protože na třetí místě lidí na třetí dráze Martina Bejčka z Movistar Praha.
si on zakončil 2.19.49 a třetí příčku by s podporou fanoušků udržel Martin Vejček, vodní stavby Praha. Na čtvrté místě Eduard Trunečka, Eda Trunečka i loni plaval finále, loni skončil třetí za 2.37, letos čas 2.33.64, ale stačilo to v uvozovkách pouze na čtvrté místo. V každém případě znovu zlepšení nejlepšího osobního výkonu Eduarda Trunečky. Mužský závod nabídl strhující drama až do závěrečných metrů.